Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer. Máme Vaag. Vaag! Obrovská armáda zelenokožců, které jsem zadal cíl. A teoreticky by snad měli zaútočit. A taky, že zaútočili. Je to trošku... trošku nefér vůči trpaslíkům. Ježíš, co to povídám. Zapte je! jsme v menší přesile, taková férovka, zelenokoští. Potřebujeme hlavně Godrikovi zvednout trošku bojovnost. Aby chudák úplně neumřel nudou. Jako, zas bych to asi nechtěl úplně bojovat, ale budeme to bojovat. Au, on útočí zelená ždračák, to je naše hlavní armáda. Ale přijdou nám zelenokošci, takže zelenáče dračáka asi dáme trošku stáhneme, aby to nevedl ten boj, protože to úplně není nutný, aby to vedl ten útok, aby přišel zbytečně o ty jednotky. Útok povede Vaag, který snad dorazí brzo. A naše normální běžná armáda se spíš bude jen tak zpovzdálí kochat, možná pošleme jízdu. Nebo zapojíme nějaký katapulty, ale jinak se regulární armáda příliš zapojovat nebude. 12, no tak aspoň že tak. Tak, kde máme my tu naši armádu? To je Vaag. My můžeme Vaag ovládat, já jsem ještě s Vaagem nebojoval, takže otázka, můžeme Vaag ovládat? Já doufám, že ano. Já koukám, že nemůžu nic teďka ovládat. Mně přijde jedna armáda tady, tady přijdou zelenokošci, proč se tam nepíše, kdo přijde, sakra? Tam se nepíše, který z nich přijde, jak to mám vidět? Dobře, a tady tohle to nemůžu ovládat rozmístění. Jo, takže Vaag já nemůžu ovládat, to ovládá umělá inteligence. To je vidět, dobře, tady nám přichází naše armáda, už si to plní. Ale to se jako ty ztráty Vaagu mě ani tak nemrzí, protože to je něco, co... Stejně... Ty kráso, to jsou hordy. Ale víte se, počkat, budeme se kochat chvíli, protože jsem se dlouho nekochal. To jsou hordy, to je neskutečný. Připraveni k boji. Goblini tady za nima. S těma kopíma. Masakrózní. Taková palice. A tady naši vůj. A on má vlka. On má vlka. Ale myslel jsem si, že bude větší teda vlk. Na masy myslel jsem, že budeš mít většího vlka. Takový normální vlk. Vše velká armáda asi půjde takhle z boku. A naše další armáda asi podpoří tady boj ze zádu. Teď mám tolik jednotek, že ani nevím, co s nima. Uvidíme, jak si tady poradí Vaag s těma... trpajzlíkama. Tady máme vlčí střelce, teda spíš gobliny na vlcích, střelecké jednotky. Jo, takže počkej, no, ono takhle, můžeme se přiučit totiž, víte co, my si můžeme přiučit, protože tady, na rozdíl od všech ostatních Total War her, nebo od naprosté většiny, každá ta frakce, každá ta rasa má úplně jiný styl hraní. A to ať už nejenom jako, co se týká toho managementu, toho makra, jo, měst a že my máme bojovnost a my získáváme, jako zelenokošci získáváme zlaťáky spíše plněním,
když to trpaslí, a nemůžeme třeba obchodovat vůbec, jo? Když to zase trpaslíci, co jsem koukal na různý streamy, tak získávají peníze hodně klasicky z budov a z obchodování a takhle, takže to je úplně jiný styl, navíc ten boj taky, že jo? Trpaslíci nemají kavalérii, ale mají spoustu obrněných jednotek. Tenhle je takový ready, tady už připravený na toho goblina. Mají spoustu jednotek opancéřovaných a spíš jsou defenzní. Ty kráso, tak to je pankáč. To je trollslayer, nebo trollslayer, to je prostě slayer, to je zabíječ. To je ze světa Warhammeru, tyhle z ty číra zrzaví, to mají zabíječi, slayeři. Podle toho, co zabíjejí, tak se taky jmenujou. A podle toho taky ta série knížek, že jo, o Gotrekovi a Felixovi. No a ten boj je taky samozřejmě. Trpaslíci se spíš soustředí na nějaký defenzní pozice, hodně se soustředí, nebo hodně se spolíhají na tyhle ty kušníky. Jak jsem si tak všiml, oni jsou docela dost masakrózní, pak mají takovýhle obouruční horníky tady, nebo mají sekerníky, nebo klasický válečníky se štítama, který jsou hodně odolní. A ti orkové, nebo zelenokošci se samozřejmě budou se za ní bude hrát trošku jinak, hlavně se za ní bude trošku jinak i bojovat. Takže koukám, že a vzhledem tomu, že ta umělá inteligence bojuje podle toho, jak by měla bojovat správně, že jo? Tak koukám, že bych se mohl něco přiučit tady podle toho stylu toho bojování. Oni hodně tady hrajou na tu jízdu, ty gobliny vyslali, střelce. Víte co, abych mohl tady možná vyslat na pomoc naše jezdecký oddíly, ať jim pomůžou. Než dorazí pěchota. Než dorazí pěchota a pošleme naše vůdce. Ne, takhle jsem chtěl. Tak. Ne. Vždycky zapomenu na ten shift. Warboss. On má kance, ne? Nebo vlka? Co má? Kance. Jde do něj. Tyjo, taková vlna. Počkej, jak se budeme kochat tady zase chvilku. Vlna pěchoty, tady vágu, úplně si to namašírovala přímo do středu nepřátelských šiků. Tak, naše jezdectvo, vlčí útočníci, zbytek sběračů hlav a legie chaosu tady postupují na tenhle oddíl sekerníků. Možná legie chaosu by si to mohla trošku tady dát na vrhače, na ten katapult. Kde máme nějakýho? Jo, on je až zádu. No, do prkínka zase, na masy. Ne, to je dračák vlastně. Na masy tady. Na masy blíží. Na mas by mohl tady vpadnout do zad. Grimgor. Kde je Grimgor? To je Grimgor? Grimgor. Tak. A, to je ten vlastně, to je Godrik, palcát. Ten si to bude užít, ten dlouho nebojoval. Tam zajel. Doufám, že ho nezabijou, bude muset na něj dávat chvilku pozor. Tady legie chaosu se poradí s katapultama a tady s pěchotou jejich. Pojďme, budeme dělat nájezdy. Godrik si to tam užívá. Ne, bacha, tam mají. Zezadu. Godriku, pojď sem. Jo, ono to funguje až na takovou vzdálenost, jo. To je masakr. Pojďme zpět. Moc velká bitva, tohle to chce pauzovat. Tady jsme je krásně obklíčili.
Takže tady dostávají těžce na prdel. Myslím, že můžeme poslat i tady regimenty. Koho pošleme? Warchief Defenders, Plamený bestie a... Ne, tyhle nechci, já chci... Kde je zbytek? Tady. Jdeme. Máme tady ještě nějaký, ale tady máme všechny, vlastně můžeme poslat všechny. Tak. Godric to tam trošku schytává, na toho musíme trošku opatrně, aby to neschytal moc. Pojďte sem, tady jste zbytečný. A Grimgore, pojď dozad hezky. Pojďím dát, co pro to. A Namas to tam taky půjde do toho středu, musíme dobít ten střed. Ne, sem pojď, to bokem. Tak. Jezdci, Namazde, Grimgorde. Tyhle by mohli trošku přestat střílet možná. Ty jejich lučišníci. Počkej. Je cooldown? Ne, ono to ještě trvá. Jo, ono to, když to trvá, tak já to nemůžu použít znovu. Jasně. Dobře. No, v podstatě jsou rozprášení trpaslíci teďka. Máme těžce nabuffovaný všechny. Godricovi snad zvedla bojovnost. Se trošku. Tady pojďme zautočit na tyhle ty prchající trpaslíky. Kde máme zbytek jízdu? Pojďte, sformujte se zase, hoši. Budeme pobít ten zbytek trpajzlíků. Hej, zdrhaj. Oni už vlastně v podstatě nebojujou, že jo, když zdrhaj. Ježíš, aha, on má většinu jednotku tady a tady, ale... Ježíš, marem se takhle překřížili. To je pitomé, ale tady zdrhaj. To jsou taky zbytky už jenom. Namas tady honí nějaký regiment horníků. kde je Godric? Tady Godric se zajímá. Godric žízní po krvi. Akorát je na tom kanci moc pomalej. Chtělo by to většího kance, Godricu. Tenhle je na tebe moc malej. Dobrý, hele, ale jako kdy bude konec bitvy? Už jsme měli docela zásadní vítězství. Tak, tady jsme taky převálcovali. Ještě tam zbývá ždibíček té červené barvy. Počet nepřátel, jeden. Počkej, jeden, to je král, ale. To je tady. Shit. Grimgore. Kde je Grimgor? Kde máme Grimgora? Už tamhle. On se furt nevzdává, totiž ten král jejich. Ty blbci tam furt střílej. Mám tady někoho? Nemám tady nikoho. Nemám jezdce. Kdo to je? Legie chaosu. Jsou pěkně pocuchaný. Tady honí ty dva trpajzlíky. A tady to bude trvat, tyhle, ježišmarja. Grimgore. Proč tenhle ten z vágu nejde, kdo to je, jak se jmenuje? Hograt odpadlík, no jo, to je jsi odpadlík. Tady necháš, aby tenhle trpajzlík zabíjel orky. Shit, Grimgor musí přijít a ukázat ti to. Grimgore, poběž, hele, mám tady ještě někoho. Ne, jasně, počka. Tak. Prázdgo. Dáme jim bonus. Musím, bude dobře aspoň bojovat. Je zajímavý teda, že on to může sílat na takové vzdálenosti. A musí si popojit asi evidentně.
trošku. Kde mám všechny hrdiny? Grimgor je tady. Ten je tam. A Godric je... Godric někde prohání trpajzlíky. Grimgor jde na to. Grimgor si ho podá. Ježišmarja, oni tam střílejí ty lučišníci z toho vágu. Oni masakrujou vlastní gobliny. Tak, krásný zásah. Ne, přestaňte střílet. Konec, konec bitvy. To jsou idioti. To je věc, kterou se nemusíme přiučit teda. Se zabíjejí navzájem, blbci. Grimgore, sejmi ho. Ne, gobliny, tohle šmejda. Nice, hezký zásah. Kolik mu zbývá ještě? Jedno HPčko, už je mrtvej. Hurá, konečně, přátelský šlechtice. Žmada, jsem měl jít hnedka po něm. To je pravda, jsem měl jít hnedka po tom šlechtici a bylo by to. Takhle jsme zase přišli o... Naštěstí z naší hlavní armády jsme toho moc nestratili, jenom 5, 26, 31 mužů. Tohle je teda masakr, zajato nepřátel, samozřejmě všechny sežereme. Železná skála je opět naše. Železná skála je opět naše, tento furt tam bude bojovat. Goblinní velký šéf, jasně, super, na to se musíme ještě podívat. Ten vák zmizel ještě? Ne, nezmizel. Godrigovi... Aha, tomu se zvedlo, konečně. Možná bychom ho mohli dát s... Ke komu bychom ho mohli dát, tak. Jestli konečně získali hodnost, super. Počkej, dojdeme tam všichni. Asi tam dojdeme všichni. Možná teda zelenáč tam uvidíme. Teoreticky by to stačilo takhle, by to mělo stačit. Že jo. Já už se nemůžu hejbat, ale teoreticky by to mělo... Teoreticky... To mělo stačit. Kolik, jakou tam mají posádku? Co to je barak do... Pár jednotek. To vyřídíme. Vák jde do boje, já... Furt nevím právě, jak dlouho vák trvá. Jestli vák trvá, dokud má bojovnost na maximum, tak je to paráda. Pokud vák bude... trvat... kratší dobu, tak to není tak dobrý. Tady... Hele, já jsem tady ale měl něco, ne? Oni to zase zbourali. Tak já mám tohlensto. Jenže já bych potřeboval tohlensto, nebo tohlensto. Když postavím tohle a tohle, tak je mi to k ničemu. Musím postavit tohle, ale to můžu postavit vlastně... Můžu postavit... Já už to mám vlastně postavený tady, já, super. Takže já tady potřebuji postavit tohle. Což znamená ale, že tady potřebuju na třetí úroveň tohle. Takže bych potřeboval tábor. Tábor, co dělá tábor? Tábor pravým tlačítkem zobrazí další informace. Něco by mělo stavit i hradby, že jo? Jasně, ono to zvětšuje posádku ještě, super. Poskytuje růst, ještě to zvyšuje, příjmy to zvyšuje. A dvě stavební pozice. Aha. Tak to je krásné, 16 to stojí. Jsou skoro všechny moje peníze zase. Tady pak leda můžu postavit tu hromadu lesklých krámů, což mi přijá 2 kila, ale to ne. Budeme teda, postavíme tábor. A zadali jsme teda cíl vágu na tohle, takže teoreticky ten vág by měl zaútočit. Snad. Uvidíme. A. Bot. Máme bot. Velký goblinní šaman, otravné svrbění. Tohle je dobrý, protože tenhle ten buff je fajn proti debuff, že jo? Je fajn proti jízdě, protože on jim dá minus 24 rychlost a minus 18%
bonus za čelní útok, takže ta jízda není tak příšerná. Když to otravné svrbění, ale je takový univerzálnější a snižuje poškození nebo snižuje zranění způsobené zbraní a útok zblízka, takže si dáme spíš asi tohle. Výborně. Vák postupuje. Výborně, hele, tohle to už na tohle to pečeme, protože to nemá cenu proti tady pár regimentům. Takže automaticky. Ono to bude kolikrát i lepší, rychlejší hlavně, no i ztraceno 28. Hlavně totiž, když to uděláme takhle, tak i ta umělá inteligence přijde o daleko méně jednotek, než když bychom šli do toho přímo. Tak, peníze bychom potřebovali, ale spíš potřebujeme doplňovat. Takže doplňujeme. Hele, tady se někdo vydal. Wow, to si věří. On se vydal, ale nezautočil. Co to bylo? To je nějaký sebevražedný útok. Činnost nepřátelského hrdiny. A to je ten, to je špion. Jasně, to je špion. Už to vím, už to chápu. Pán Gorazin, krabaté čelo z nepřátelské frakce trpaslíci, nedokázal zbrzdit postup armády, které velí Grimgor, železná kůže v oblasti Barak Davazbak, údolí krvavé řeky. Aha, tohle to furt tady plenějí, ten jich je teďka hroznej teda. A sakra, začíná se jim snižovat bojovnost, rozbroje, vág. Musíme ještě využít našeho vágu. S tím nic neuděláme, s tím by maximálně mohl udělat něco tenhle stenž, ale to nebudeme řešit. My můžeme zaútočit totiž na... Tady je král zase, ne? Ne, Skalf Bilovous, ale tohle je hlavní město, ne? Není to? Valenské kopce? Ne, Barak Var je hlavní město, myslím, že... Tý, že jo? Barak Var je hlavní město, tý... Jasně. Počkej. Jo. Asi zaútočíme na... Dojdou tam všichni. No. Zelenáč dračák to má tak. Pošleme ho sem. Já už toho Godrika musím přiřadit k armádě, ale zatím se mi nechce. Úplně. No tohle asi nebude zrovna nejideálnější způsob, jak tohle všechno dělat, ale... Teďka, kdybychom zaútočili... Jo, tak, teď už tam dosáhnou všichni. To je takový, jako, já nevím, to je takový systém. Systém. Zautočíme na toho lorda. Tak, přebytek obyvatelstva, morová voda. Dobře, bitva, obarak, armáda, jasně. Vák. Tady se staví, tady se to. Karakdorn, kde je Karakdorn? To je tohle, to musíme taky získat, no. Takový pocit, že... Počkej, co diplomacie teďka, když máme vák? Nejsme viděni jako silnější, protože krvavá kopí. Dohoda o neútočení. Stát se vazalem. Furt nechce. My jsme ve válce s pokřiveným měsícem. Co pokřivený měsíc? 7 síla. Ten je nějaký silný parchant. A pokřivený měsíc je ale ve válce s Karakazul. Takže Karakazul by snad mohl jim dělat trošku problémy, když Karakazul je 28. Karakazul je na tom blbě. Co vysoké kmeny? Vztahy. S nima máme dobrý vztahy. Akorát nás furt tam masakrujou. Počkejte, ono to nejde takhle. Musíme prvé vystoupit. Mírová smlouva. Ten orčí klan krvavé ruky, ten by určitě chtěl jít k nám. Jiná,
Já si ještě furt nevidí jako dostatečně silný. Uviděj, až tady vymítíme trpajzlíky. Tato postava má bod schopností, železný namaz. Železný namaz, ale pavouka bys mohl mít, ale já ti dám asi... Budeš masakrózní, budeš útočit, totiž svižný krok, rychlost plus 3, hele, on by se hodil na ten, i když dorážeč, útok zblízka, obrana při boji zblízka, síla zbraně, ale bude pojem postupně tady, tady myslím, že není zase nějaká... Godric získal, jo, váleční kanec, no jo, mistr Šermíř, super, to se hodí, a Grimgor dostane hledač nepřátel. Protože chci s nějakou aktivní schopnost s ním. A je mi jedno, jestli to je ideální nebo ne. Vák postupuje! Vák se zastavil. Bot, cože, proč se zastavil Vák? Vák nepostupuje. Sakra. Tohle mě štve! Je to jako kouzlo. Splání dorazil osamělý zelený poutník. Je to šaman vyhnaný ze svého předchozího kmene kvůli nešťastnému incidentu se šéfovým ochočeným prasátkem. Co pak udělal? Slanin? Hledá nového pána, kterému by mohl sloužit. Hrdina naverbován v místě Černý krab, šaman nočník goblinů. Jo, je zajímavý, že ta hra se mě ani nezeptá, jestli ho chci nebo ne, tam je ho rovnou prostě, tady ho máš, nazdar. Zvlášť za orky nebo za zelený kůže, když tady je ten jakoby, kdo je tady šéf, že jo? Ta vlastnost, čím víc máte vůdců, tak tím horší nebo tím vlastně víc peněz musíte vynaložit na armádu. No, on nám to asi zastavil ten šmejdský agent tady. Tohle z té hranice vágu. Tato armáda vág bude rozpuštěna, pokud její bojovnost klesne pod 80. Máme 97, změna za kolo je minus 3. Řekněme, že příští kolo se asi ještě zvedne. Což docela mi to zkazilo plány vzhledem k tomu, že dorazil trpajzlíčí král, Thorgrim Nevraživec, a začíná tady asi, bude tady dělat paseku. No, nám dorazil, on je agent. Šaman nočních goblinů. Očistit od nákazy, poškodit budovu, magická interference, úkladná vražda. Útok na jednotky, stavební plány, dosadit hrdinu. Dobře, hele, myslím si, že bychom ho mohli poslat. Bude trvat teda asi... Aha, on se může vůbec pohybovat. Spojenci vytáhli proti vojsku Vák zelenokožců. Vák zelenokožců. Cíl, Thorgrim Nevraživec, frakce trpaslíci, místo Varenské kopce. Dostali jsme zprávy, že náš spojenec hodlá při nejbližší příležitosti... jasně. To je jako... Tak oni nás informují o tom, co my jsme minulý kolo zadali za cíl. Skafak Rodgut. Takže kdo chce být Skafak Rodgut, nechť napíše do komentářů. Navíc stále je dost místa pro vojenské jednotky. Máme jich spoustu. Samozřejmě nechtějte pojmenovat Vák, protože Vák může být kdykoliv rozpuštěn. To by tím pádem, hlavně to ani nemůžu snad pojmenovat. Ne, nemůžu. Takže tady je tady spousta jednotek, tady vůbec není nic pojmenovaného. Jo, kromě hrdinové jsou všichni, teda kromě toho novýho Skafaga. Takže to si určitě napište do komentářů, ale ovšem pokud už máte jednoho nebo dvě jména tady v naší armádě zelenokožců, tak prosím nechte místo ostatním, ať taky mají šanci mít někoho na bojišti a koukat, jak mým skvělým velením umírá, i když by nemusel. Co Valinžal? Valinžal, tam nemůžeme nic dělat. Má hradby, dobře, to je fajn. Tam je to upgradeovaný na 3, to je krásný. Máme tady teda tohlensto, ono by to chtělo 3. My nemáme vůbec žádný prašule. Čekáme, dobře, ale čekáme na příští kolo, kde bude bitva. Tady můžeme postavit tohle, ale to je teďka protože to tady posunutý takhle. Všude to bylo, tohle bylo ve prostřed všude a teď je to... Příští kolo a příští epizodě bude bitva s trpasličím králem, už asi třetí, myslím, že si to počítám dobře. A tak snad tentokrát opět dopadne úspěšně pro naši armádu zelenokožců. Máme v zádech Vák, doufám, že teda tenhle ten parchant Gorazin krabaté čelo ho opět nespomalí, ale i kdyby ho zpomalil, tak snad to Vák stihne.
I přesto ale máme docela slušnou armádu, která obléhá tady pevnost Varenské kopce. Takže já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost. Oh, tady už jsou pohraniční knížata. Zajímavé. Já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Total War a my se uvidíme příště u bitvy s trpasličím králem. Tak čau.